Studenti Vysoké školy Báňské technické univerzity v Ostravě vyrobili ve spolupráci s vyučujícími vlastní elektromobil. Na jedno nabití ujede až 200 kilometrů. Student Car Electric teď bude sloužit propagaci školy. Tak vypadá Student Car Electric, auto, na jehož výrobě se podílel 10členný tým studentů a jejich vyučujících. Výroba trvala 3 měsíce. Zrychlení u tohoto automobilu, co jsme postavili, by se mělo pohybovat kolem 8 sekund z 0 na 100 km za hodinu. Je zde použit 74 kW elektromotor, který vlastně zaručuje tomuto autu pořádný šmrnc na silnici. Je to úplně jiný přístup k tvorbě automobilu, jelikož zde musíme počítat s docela vysokou váhou baterií, kterou musíme rozložit tak, aby auto bylo dobře vyváženo a nemělo právě díky tomu problémy při vyšších rychlostech na silnici. Automobil by měl na použité baterie ujet dle váhy zhruba 200 km. Automobil se dobíjí z konvenční zásuvky, většinou teda ze střídavého napětí 380 V. Student Car Electric není jediným autem v pořadí, které vyjelo z dílen Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity. Prvním byl Kajpan, kopie slavného Lotusu 7. Pak se tým pustil do vlastních originálních projektů. Naši studenti na oboru materiály a technologie pro automobilový průmysl de facto dostávají v podobě této laboratoře experimentálně výzkumnou základnu, kde si můžou vlastně propojit teoretické znalosti a ověřit si je přímo na stavbě automobilů. Největší nároky jsme kladli právě na bezpečnost toho vozu, aby zde nedošlo k nějakým problémům právě s tím, že zde se nachází vysoké napětí. Elektromobil také bude sloužit k propagaci technických oborů na základních a středních školách. Jde o to přiblížit žákům, respektive dětem už na základních školách nejmodernější techniku a to, co nejzábavnější formou seznámit je s moderníma technologiemi v oblasti elektromobility a de facto umožnit jim se rozhodnout pro volbu budoucího povolání. Student Car Electric můžete potkat na silnicích, ale až poté, co dostane karoserii a prvky povinné výbavy. Eva Lankočí, Česká televize Ostrava.